Jsme šťastní, že jsme vstoupili do posledního dne tohoto roku, nejhoršího roku, roku zkázy. Roku téměř zničení všeho velmi malou věcí. Kostely zavřené, baziliky zavřené. Mše zakázané. Svaté přijímání zakázané. Neuvěřitelné. Nejhorší rok. Ale tento nejhorší rok zrodí rok slávy, rok vítězství, rok vítězství. S Bohem 2020. Je to jediný rok v posledních 20 letech, kdy jsme nejeli do Říma na slavnost Dvou srdcí lásky. Nyní, rok 2021, je rokem Dvou srdcí lásky, řekněte amen. Protože Bůh odstranil to, co brání. Těžké kameny, zakrývající místo, kde mě pohřbili. Nyní já vstanu z mrtvých. Byl jsem žijícím mrtvým. Jako John Floyd. Já jsem křičela celé ty roky, nemůžu dýchat, nemůžu dýchat. Nechtěli, abych žil, nechtěli, abych zemřel. Srdce lásky musí růst, srdce lásky nezemřou. Nyní musíme žít, řekněte amen. Srdce lásky musí zvítězit. Musí. Protože je to věčná Boží vůle. Děkuji ti, má lásko. Děkuji ti, můj Bože. Děkuji ti, mé všechno. Nicméně to byl ten nejkrásnější rok na jedné straně, protože jsme byli donuceni zůstat zde na Svaté hoře a žít tento život dokonale. A my jsme došli 1 nebo 2 milimetry, 1 nebo 2 sekundy. K čemu? K dokonalosti, kterou Bůh od nás chce, kterou si přeje. Nyní dnes je poslední den, abychom odstranili cokoliv,
kdokoliv brání 100% zde na Svaté hoře. Děkuji ti, díky Bohu, že vstupujeme do tohoto nového roku se 100%. Zavíráme starý rok se 100% a vstupujeme do nového roku se 100%. A to musíme udržet. Nevracet se nazpět, ale raději zvýšit naše úsilí, když voda se vaří na 100 stupňů, vzniká pára. Pro páru neexistuje limit. Dokonce ani obloha není limitem pro páru.